Dneska jsem měl noční můru. Normálně se mi zdálo, že nejsou žádné super novinky. Naštěstí je před Gamescomem, takže líkujeme v 90 vteřinách. Objevil se plný gameplay trailer na Red Dead Redemption 2. Dozvěděli jsme se, že hra bude podporovat rozhodnutí a různé řešení situací. Speciálně upravený svět bude kombinovat akci a příběhové sekvence. Quake Champions je od minulého týdne zcela zdarma. Bethesda se tak z id Software rozhodla oznámit na QuakeConu. Udělali to především díky neustupujícímu nástupu popularitě her jako Fortnite nebo Paladins. Na QuakeConu se rovněž objevily nové záběry z Dooma a druhého dílu Rage. Obě dvě hry vypadají freneticky zábavně, obzvlášť Doom, který se přesouvá v boji proti démonům na zemi a nabídne doposud nevídanou vertikalitu soubojů. A také PvP multiplayer, díky kterému se můžete stát démonem a bojovat proti ostatním hráčům. Fortnite už je dostupný pro Androidy a jak jsme informovali, zdržení bylo díky Samsungu Galaxy Note 9, který když si koupíte, získáte dokonce speciální skin Galaxy. Oh, come on! Lidi, říkejte si, co chcete, ale uznejte. Tohle je mega husto krutej, nechutně přímo ultimátně extraordinární marketingový majstrštyk. Discord se pustil do války s Valve. Potom, co Steam začal kopírovat Discord funkce, se rozhodli tvůrci oblíbené chat platformy přidat do Discordu takzvanou univerzální knihovnu her a taky udělat malý obchod s hrami. Chtějí zavést program First on Discord, což znamená, že nějaké hře finančně pomůžou a ta bude po dobu několika týdnů od vydání dostupná pouze na obchodu Discordu. Nový Tomb Raider bude mít nastavení obtížnosti pro souboj, exploraci a logické hádanky zvlášť. Budete si tak moci nastavit, zda chcete osvětlit siluety nepřátel, mít více nábojů nebo dostávat přímé nápovědy, jak vyřešit hádanky. Ta dnešní mládež. To za našich mladých let jsme museli hry dohrávat s pouhými třemi životy. Tak ahoj příští týden. Díky za sledování dalšího dílu. Mimochodem víte, že máme indiánský Discord, když jsme dneska o něm mluvili, tak se přijďte podívat. Je tam super komunita, odkaz máte v popisku. Tady doporučím další dvě super videa, pokud se právě teď, právě v tomto okamžiku nudíte. Tak mi věřte, že vás tyhle dvě videa vyvedou totálně z nudy a zlepší vám život o 145%. Úplně ho převrátí o 360 stupňů. Pak. Jo.